V tomto videu se podíváme na všechny leviatany, na které můžeme narazit ve hře Subnautica Below Zero. Dámy a pánové, já jsem Kuňas, vítám vás u toho videa a ještě než začneme, tak vám trochu vysvětlím tuhle sérii, která na kanále poběží paralelně s Let's Playem, který začne v den, kdy bude vydaná hra Subnautica Below Zero. Mohli bychom začít s hraním už nyní, protože nečekám, že by se hra nějak výrazně změnila, avšak čekám na nějaké launch intro nebo něco podobného a tak budeme Below Zero hrát až 14. května. Tahle hra, jak už jsem říkal, poběží zároveň s onou herní a bude pojednávat o všech důležitých věcech, na které ve hře narazíte a se kterými byste třeba mohli mít problém. Budeme si povídat o lokacích, o surovinách, o rybách, povíme si, co je nejlepší stavit na začátku a naopak, na co si je lepší počkat, nebo třeba co dávat a nedávat do bioreaktoru a jak nejvíce zefektivnit výrobu elektřiny. Určitě mě chápete, budou to prostě tipy a triky spolu s popisy daných věcí. Po vás bych chtěl, abyste mi napsali, jak si myslíte, že by se tato série mohla jmenovat. Dříve jsem něco podobného začal u klasické Subnautiky, avšak dle mého až příliš pozdě, kdy už jsem měl hru několikrát projetou a už mě zkrátka tolik nebrala a tato série byla pojmenovaná jako Wikipedie a časem upadla v zapomnění. Do komentářů pod toto video tedy napište svůj názor na název této nové série. Tím jsme trochu odbočili, tak hned zpět k leviatanům. Jako leviatan je v Subnautice popisováno zvíře, které je prostě obrovské. A to je všechno. Leviatan neznamená, že je potvora nebezpečná, agresivní či něco jiného. Je to prostě jen velká potvora. Nyní máme ve hře 6 leviatanů, z nichž agresivní jsou jen a pouze 3. Ke každému z nich si povíme pár slov, ne moc, jelikož i každý z leviatanů bude mít své vlastní video, ve kterém ho probereme podrobněji. Začneme od těch nejmíru milovnějších a skončíme u těch nejnebezpečnějších. Hned první leviatan, který je dle mého názoru rozhodně míru milovný pro nás, avšak ne pro planetu, je Frozen Leviathan, tedy zamrzlý leviatan. Dá se najít v Glacial Basin a nedělá naprosto nic. Je však součástí příběhu, který tu nechci spoilovat, a tak na něj dříve či později stejně narazíte. Dalším míru milovným leviatanem je Glow Whale, neboli velryba. Na tu můžeme narazit jak ve východním Arktiku, tak hlavně v Lilliput Islands. S velrybami se dá dokonce trochu blbnout a dají se použít i jako improvizovaný, primitivní a velmi pomalý dopravní prostředek. Posledním leviatanem, který nelační po naší krvi a po našem mase a je zároveň i největší žijící potvorou ve hře, tak to je Ventgarden. Ačkoliv se jedná o leviatana, tak o velmi málo pohyblivého a někdy dokonce naprosto stacionárního. Ventgardeni potom, co dorostou, usadí se vždy nad nějakým gejzírem tepla a odtamtud je už prakticky nic nedostane. OK, nyní se dostáváme k tomu, proč jsme asi všichni tady, a tedy k té části videa, kde se podíváme na agresivní leviatany. Jak už jsem říkal za začátku, tak jsou 3. Avšak jeden z nich má 2 variace, které si hned vysvětlíme. Dalším leviatanem a nejmenším agresivním leviatan class organismem je Chelicerate. Měří kolem 40 metrů a dá se najít v biomech Arctic, Purplevens a Three Spires. U Chelicerate je taková tradice, nebo alespoň mně to tak přijde, že vždy hlídá něco, kam se prostě vyplatí podívat. Avšak musíme hodně opatrně. Chelicerate má pak ještě svou druhou verzi, která funguje stejně jako fungoval Ghost Leviathan v klasické Subnautice. Ona druhá verze se jmenuje Void Chelicerate a je větší a jak už asi podle názvu tušíte, nachází se ve Voidu, tedy na samém okraji mapy, tam, kde se padá dolů. Jak říkám, nechci se v tomto videu pouštět do podrobností, ale tohle prostě musím zmínit. Ačkoliv je Void Chelicerate oproti klasickému téměř jednou tak velký,
tak dává menší damage, a to jak hráči, tak Seatrucku i Pronsuitu. Hádám, že tohle bude asi vykompenzováno jejich četností a tím, že ve Voidu po vás rozhodně nepůjde jen jeden. A hádám i stejnou mechaniku, která byla i v klasické hře, tedy, že čím dál od mapy poplujete, tím více se jich bude spavnovat. Dobrá, šelice rejty necháme na pokoji a jdeme k dalšímu Leviatanovi, který není až tak velký, ale za to je daleko nebezpečnější než šelice rejt. Je to Shadow Leviathan. Je sice pravda, že je větší než šelice rejt, ale zase menší než jeho Void verze. Shadow Leviathan se dá prakticky najít jen v Crystal Caves a v přilehlých jeskyních, tedy v endgame lokacích mapy, kam se dostanete jen tehdy, jste-li už docela nabůstění. I tak je ale tato potvora velmi nebezpečná, hlavně pokud se jich vedle sebe nachází víc než jeden. Dostáváme se k poslednímu Leviatanovi, kterého já osobně považuji za nejnebezpečnějšího. Je zároveň i největší agresivní potvorou ve hře a měří bezmála totéž co Vendgarden. Je to Iceworm. Mimo toho, že vás poleká jako málo co ve hře, tak Icewormovou nebezpečnost přikládám několika dalším věcem. Prvně je to neohrabanost na souši. Tím myslím naše neohrabanost. Jsem celkově toho názoru, že nechat část hry nad hladinou oproti jedničce značně větší část hry, podle mě to prostě byla chyba. Hra na to není úplně uspůsobená, běhání i ježdění Snowfoxem je strašné a celkově se mi hra pod vodou zamlouvá daleko víc. Každopádně v kombinaci s tím, že nikdy nevíte, odkud Iceworm vyskočí a kam dopadne, je tahle potvora pro mě ne nejděsivější, ale rozhodně nejnebezpečnější potvorou v Subnautice bylou Zero. Na Iceworma však můžete naštěstí narazit jen a pouze v Arctic Spires, takže tam pozor. Pokud se vám video líbilo, tak odebírejte a nezapomeňte také navrhnout název této nové série.